Dole! Kapitáne, držte to, držte kurz. Počkej! Držte kurz, já nás ho zbavím. Je v ním upadlé. Co jsem udělal tak teď? Tak co jsem teď zandal já? Lanternu hlavně. Už to vytáhneme, Mlene, jo? Už to vytáhni. Trošku rychlej zkudíme. Nech to, prosím tě. Hej, nech to. Hej, nechci, aby nám to uletilo, pak jak se s tady dostaneme? Budeme se tu dělat raft, ty vole, nový. Dobrý, nech to tak, já tam hodím zpátky tu airtanku, já bych nechci moc sebe. Jedi. Bum, hej! Dobrý. Dobrý, já jdu hledat. Já jsem se seknul! Vůbec. Jak se spinuje. Nedrž to, pusto. Já ti to sdělám. ON ZATOČÍ! Dobrý, necháme to tady, prosím, už to nech, vole. Když s ním letíš jenom tak, dopadneš na nic, tak tě to nakonec zabije, ale musíš letět na něco. 360. Škoda, že to je nějak mirror, že tam ses mohl otočit ve vzduchu a ještě ukázat peace. Rukama. Ha ha ha!